Progression mod, peníze za zabití. Pokaždé co někoho zabiju, třeba tady Nuba z Robloxu. Jo, Nube, sorry, neber to osobně. Tak dostanu peníze. Jenom 10 centů. No a za ty peníze si odemknu další věci, kterými budu zabíjet. Třeba teď odemknu like? Jo, ten tam dej rychle. Rychle dej. Dámy a pánové, seznamte se, tohle je Bob. No a Bob umí skákat salta jako opice. Ty vole, Bobe. Bobe, sakra, ale já po tobě potřeboval, aby si umřel a měl jsem za tebe nějaký peníze. Žiješ? Teď už asi ne. Jelikož jsem ze začátku neměl žádné zbraně, tak můj nejstarší způsob na to, jak získat peníze, bylo tímto způsobem zabít všechny Boby. Chceš se rozdat, ty parchante. Počkej, ty ještě ale nevíš, jaký je sakra můj plán. Zabíjet všechny Boby a být nejbohatší na celém světě. Napiš mi schválně do komentářů, jestli tě napadá lepší jméno než je Bob a třeba ho podle tebe pojmenuju. Tenhle způsob mi nepřišel vůbec zábavnej, protože trval strašně moc dlouho, ale byl to nejsnažší způsob k tomu, jak získat nějaké vydělané peníze. Ty vole, zdá se to jenom mě, nebo je ta hra fakt moc brutální a proč je tam tolik krve a je to vlastně jedno. K tomu, abych si mohl odemknout první věc, jsem potřeboval $5. No a to jsem konečně měl, jenže fakt jsem nečekal, že odemknu lopatu. Spavnul jsem si tedy lopatu a vyzkoušel, jak funguje. Lopata byla sama o sobě k hovnu, no a proto jsem si tady spavnul Boba, abych ji mohl konečně nějak použít. Počkej Bobe, do prdele, kam sakra jdeš? Proto jsem si tady hodil druhýho Boba, jenže tenhle devec si sakra sedřel a... Jak chceš ty zdechlin lína, co tady leží ty vole a vypadá, jak kdyby se lepla ducha a je bílá, jak bílá barva. Já tě spočítám, já ti urvu tu tvoji bílou blbou hlavu. Mezitím se Bob pokusil vyvražit další Boby, jenže jemu se urvala ruka. Lopata od drobníka mě už přestala bavit, proto jsem šel rychle haslit těch 10 hloupých centů, který jsem dostával za zabití jednoho Boba a jsem udělal fakt obří jatka. Hihi. Dámy a pánové, konečně to přišlo. Konečně jsem měl těch $5. Ježi, se posraz. Konečně jsem měl těch $5 a mohl jsem si odemknout další věc. No a tou věcí bylo... Injekční stříkačka? Dělá ta bílá stříkačka vůbec sakra něco? No, obří jatka pokračovali. Klik. Další věc, kterou jsem dostal, byla propanbutanová bomba. Yes! Zjistil jsem, že tahle bomba je úplně k hovnu, protože nemám žádnou zbraň, takže pouhou lopatou ji nedokážu zničit ani zaktivovat. No a proto bude muset Bob počkat. Zatím moje cesta k milionu vypadala úplně bídně, protože jsem dostával úplný hovna a potřeboval jsem víc a víc peněz k tomu, abych si odemřel lepší a lepší věci, kterými ty nuby neboli Boby budu zabíjet jednodušeji. No a tady konečně bouchl pro mamutan. Tak pokračujem. $5, odemknout, stříkačka, poškrába na prdeli. Vůbec jsem ale netušil, k čemu tahle záhadná stříkačka, která je dozelená vila, proto jsem ji musel vyzkoušet. Bob se proměnil v zombíka, jenže použil to nebylo to, co já sakra potřebuju. Já potřebuji vydělat peníze k tomu, abych byl nejbohatším člověkem na světě a ne dělat armádu zombíků. Odemknout. Let's go, konečně něco, co by mohlo stát za to. Spavnul jsem si tenhle divný granát na tenhle Boba a snažil jsem se přijít na to, jak sakra funguje, ale on prostě ne a ne. Ježiši, sorry Bobe, zvedni se a nesimuluj. Do hejzlu, Bobe, brácho, jsi v pohodě. Dobrý kámo, zase jo, ale jako nesimuluj ty vole. Rozhodl jsem se tam těch bomb hodit trochu víc, jenže ty vole, Bobe. Ty vole, Bobe, dobrá práce, konečně se ti podařilo nějak chodit, jo? Tak ale zvedni se ty simulanty jeden, jako myslíš, že to skočí nebo co? Ne, sakra, ty vole, ten týpek krvácí z prdele, jak ho tam zastavit? Jako další věc jsem dostal kameru, která mi bohužel přišla, že je docela k hovnu. Týpek se naučil docela dobrý most, proto jsem se rozhodl, že bych mu to trošku ještě znepříjemnil a začal jsem u něho bouchat ty bomby. Pokračoval jsem v cestě za mým $1,000,000, abych byl nejbohatším mužem na světě, proto jsem zabíjel víc a víc Bobů. Klik,
No a najednou to přišlo, já jsem sakra otevřel Pikachu. No a Pikachu a Bob byli na světě. No a já musím přijít na to, jak Pikachu vůbec funguje. Sakra ne, Pikachu začal hořet, ježiši. No a tady se, dámy a pánové, stalo něco, co jsem nečekal. Já jsem, dámy a pánové, začal konečně bohatnout a konečně jsem se začal přibližovat k mému milionu dolarů, protože Pikachu nějak to zabugoval a já jsem se díky němu stal milionářem. Jelikož jsem se stal boháčem, tak jsem si mohl otevřít spoustu nových věcí, ať už třeba tady tuhle pušku, kterou jsem tady zastřelil prvního boba, no ale naházel jsem tady několik těch bobů, abych to vyzkoušel v plné praxi a jo, funguje to krásně. Dále jsem si odemknul tady tenhle úžasný sword, který jsem propíchl Bobovi do kolene, sice nechápu, jak vůbec mohl žít, sice se pojednou házel jak vlaštovka, ale to mě nezastavilo v tom, abych to Bobovi zkusil zapíchnout ještě někam jinam a podíval se, jak moc je Jelikož jsem byl konečně ve vatě, tak jsem si odemkl spoustu, ale fakt spoustu nových věcí a ani jsem sakra nevěděl, jak je všechny otestuju na Bobovi. Proto jsem na Boba použil tuhle injekční stříkačku, no a ta byla od toho, aby z Boba udělala nesmrtelného týpka, který tam začal skákat zleva doprava s mečem, který měl v hlavě a mě nenapadlo nic lepšího, než z něho zkusit udělat ježka a zapíchnout do něho co nejvíc nožů Bob zvládne. No a z Boba se stal propíchaný ježek. Nenapadlo mě nic lepšího, než udělat z tohohle Boba nesmrtelnýho Boba a zkusit ho zastřelit touhle puškou, ale sakra to nešlo, byl normálně nějak z pancířů, jenom tam houpal jak na houpačce. Ty vole, já z toho týpka normálně udělal barbecue a stejně, sice je úplně osmáhlý jak blázen, ale furt žije. Odemknul jsem si další zbraň, nevím, co to bylo za zbraň, střílela nějaký koule, ale docela mě bavilo koukat na to, jak to vlastně dělal. Dámy a pánové, a pak to konečně přišlo. Pumpkin Man versus Pikachu 1v1 battle. Pumpkin Man má AKčko v ruce a Pikachu má pouhou lopatu, ale bohužel se Pumpkin Man k němu nemůže dostat, protože ho Pikachu blokuje lopatou, jenže tady už to začínalo vypadat konečně nadějně, že ho Pumpkin Man přetlačí do pravé strany, ale Pikachu na něho použil své blesky a udělal z Pumpkin Mana barbecue. Nenapadlo mě nic lepšího, než dát spíry na zem a zkusit, jestli se Pumpkin Mani na ně navodnou, jenže bohužel měli asi tělo z oceli a prostě jenom převrhli. Spavnul jsem si další jinější stříkačku, která by měla proměnit tohle týpka v mutanta, no a samozřejmě ho to v toho mutanta začalo proměňovat, vypadal jako lidská stonožka, protože měl několik těl spojené v jednom, no a tak jsem si s ním začal házet a následně jsem zjistil, že je týpek nesmrtelný a nic mu vlastně nedokážu udělat. I přesto jsem to musel vyzkoušet, protože co by kdyby, ale ne, je prostě nesmrtelný, Parchan jeden. No a dámy a pánové, tohle je konec tohohle příběhu. Vy mi dejte like na tohle video, zanechte odběr a napište do komentářů, jestli vás tohle video bavilo.